Kdo z nás nezná tragický příběh Romea a Julie? Kdo z nás nezná otázku být či nebýt? Shakespeareovy hry máme vryty do paměti už od základní školy. Jak ale vypadají pod širým nebem a v obsazení předními českými herci, to se můžete dozvědět právě teď v období shakespeareovských slavností. Dnes je na programu Jindřich IV. Je tohle vaše první shakespeareovská role? Není to moje první shakespeareovská role. Už vlastně kdysi jsem i tady na shakespeareovských slavnostech účinkoval s představením, který jsme udělali v Městských divadlech pražských, teda tenkrát v divadle ABC ve hře Večer tří králový v režii Milana Schejbala. A to představení také, jak bylo, se vlastně přeneslo, ale to už je teda mnoho let zpátky, se přeneslo sem na Purkrabství. A tady jsme to hráli, ale já jsem byl ještě takový maličkej, to mi bylo třeba, nevím, 18 nebo 20 a moc jsem jako neměl ponětí ještě o ničem. A jinak ještě jsem dělal pár věcí, co se týče třeba divadle Most, jsem měl taky možnost zrovna opět v režii Milana Schejbala dělat Romea kdysi. A teď vlastně se Shakespearem setkávám tady. Je nějaká Shakespearova postava, kterou byste rád stvárnil v budoucnu? No, tak ten Shakespeare je dobrý v tom, že každá postava je prostě zábavná, jo. Ale já mám před tím velký respekt, takže já si netroufnu si to jako přát, protože vím, co je s tím spojenýho jako úsilí a hrozný práce a já jsem ve skutečnosti jako línej. Ale tak Roma už si nezahraju, že na to už jsem zestar, tak to mám aspoň za sebou, ale určitě nějakou postavu bych si rád zahrál a věřím, že každýho herce, pakliže se tomu té své práci věnuje jako dostatečně dlouho, tak ty role prostě ho neminou, no. Ale nechávám těm věcem volný průběh. Když jsme u toho Romea, tak kdo by podle vás z vašich kolegů měl hrát Romea a Julii? Já to nedokážu, ale viděl jsem, nevím, kdo by to měl hrát, ale viděl jsem dva úžasný mladý lidi, což je Matouš Ruml a Verunka Kubařová, který spolu právě tuto stvárnili a ty mi přišli jako k tomu jako hrozně pěkný jako lidi. No ale jinak já moc se jako taky nekoukám okolo sebe, co se toho hereckého světa týče. Když mám už čas, tak jdu spíš jako někam do hospůdky, než do divadla. Vy krom hraní taky zpíváte? Hrajete na kytaru, dabujete. Co vás z toho nejvíc baví? No je pravda, že čím je člověk starší, tak tím víc se k té muzice jako mě to tíhne. No. Že mám vlastně kapelu Akustik, pro kterou skládám i písničky. A teď už máme peníze na disko, konečně snad bude jako ta deska, s kterou furt slibuju těm mým kamarádům, který nás chodí už jako 3 roky poslouchat. Ale ta muzika je obrovsky svobodná záležitost, pakliže ji člověk trošku ovládá, ale pro mě to stejně pořád nějakým způsobem docela jako dřina. Jsou to úplně diametrálně odlišné disciplíny, ale může tam člověk i na tom jevišti, ať je jako herec, nebo ať je na jevišti s kytarou, nebo prostě s mikrofonem, prostě prožít nádherný jako chvíle, kdy fakt to hlediště i ten člověk na tom, co to prezentuje, se nějak spojí a prostě něco společně prožijou. A myslím si, že spíš jde o to, co to je za materiál, co to je za kus a co to je za lidi. A pak už je jedno, jestli zpívají, hrajou, tančej, jako nebo dělají cokoliv, ale něco prostě do těch lidí jde, no, a já bych se tomu chtěl věnovat co nejdýl. A co hrajete za styl s kapelou? No, to je právě ten kámen úrazu, to jsou jako písničky, které píšu já a po každý jsem něčím jiným ovlivněný. Ale tím, že jsme vlastně 2 kytary, perkuse a violončelo, tak je to taková komorní záležitost. A je to nejblíž třeba jakoby trochu do folku, ale máme tam bluesovou písničku, máme tam swingovou písničku, do toho máme pomalou baladu, máme tam něco úplně až do kotlíčku trochu, ale mám tam skvělý muzikanty a myslím, že i hudebně je to prostě jako zážitek a jsou to příjemné večery. Akorát to není úplně vyhraněný, což je kolikrát v dnešních hudebních podmínkách jako problém, protože lidi chtějí vědět, na co jdou a co dostanou. No. Vy jste říkal, že vás teda hodně baví ta hudba. Vyměníte divadelní prkna za třeba hudební festivaly? No, je pravda, že jsem byl teď jako rozhodnut, pakliže by ta kapela nějakým způsobem fungovala dál, nebo že bych měl i víc možností někde zpívat, nebo kdyby se, tak bych nějakým způsobem musel omezit, nebo asi bych omezil nějakým způsobem to divadelní hraní. Protože se mi stává, že mám prostě od 20 až do 30 představení měsíci a to pak už těch večerů člověk moc volných nemá.
ale právě taky to nechávám jakoby plynout, až se ty věci, abych teď si neudělal volno na muziku a najednou muzika nebyla, ale spíš to chci nechat proplynout a pak, když to začne někde skřípat, tak to jakoby začnu řešit, no. Ale rozhodně bych si pak jako teď neřekl a začnu být zpěvák a nazdar jako divadlo, protože to divadlo, to je taková moje základna, no, v který jsem jako vyrůstal a je to tak to pro mě zatím nejhezčí a nejcennější, co mám, takže to určitě neopustím. Diváci vás znají i z televize, například z Ordinace. Chystáte nějakou novou roli nebo budete hrát v nějakém novém televizním seriálu? No, teď jsme natočili pro českou televizi seriál Ententýky 15 dílný, kde už hraju tatínka. Já, takový starý teenager. A tak teď se od září by to mělo běžet, je to takový seriál, který je báječně napsaný a má nadhled, má jakoby humor, přestože se tam jedná kolikrát o jakoby vážný dramata lidského života, tak jsou prostě vždycky schozený nějakou tou glosou tím, že to je tak realita, že se s tím nějak musíme smířit. Je to bezvadně obsazený a já věřím, že to prostě bude pěkný seriál, pěkná zábava pro lidi. S tím, že se teď uvidí, jestli se od podzimu začne točit další díly nebo ne, tak to už není v mých rukách. Jestli jo, tak budu jedině rád, jestli ne, tak se vlastně uvidí, co bude dál. No.